Vole, ty nový autíčka, čau paté. Zdar, more. Tak jdem si zahrát s těma autama, jo, jdem. Tak, ty wow, ty krás, vypadáš bomba. Já mám modrý a ty máš žlutý. Haha, bomba, jezdí to. Tak jdem postavit. Počkej, co? Wow, pěkně rovné. Tak, tady to hodím. Ty debile, co jsi to udělal? A co tohle? Počkej. A jo, tak jsi debil. No tak to takhle posadím. Jejda, no tak ty jsi kokot. No tak to krásně postavím. Počkej, pojď se. Tak ty jsi debil. A podívej na tohle, ty kokote. No ty jsi debil. Počkej, kam, co vybíráš? Drž hubu, já to pořeším. Počkej. Jo, to je dobrý nápad. Dobře ty. Co děláš, ty kokote? Potřebuju knihy nebo něco dělej. Jinak to spadne. No jo, už jdu na to, počkej. Ne, jo, ne. Dík, more. Počkej, co? Jo, no tak dobře, tak vezmu ještě tohle, bomba. Tak vypadni ty křeslo jedno vyschraný. Ty debile, proč si senka dal to křeslo? Nevím, mi to uprdele. Vypadni ty buzerante. Tak, tady dáme tu židličku skurvená. Ježíš. No, mělo by to držet. Ne, ježíš, to jsem posral. Pojď sem, dolez něco dělej. Nemůžu, mám práci, debile. Aha. Tak. A vůbec buze na to jeden. Tak, tady si takhle krásně dám rovně, tak. A máme to. Wow. Tak co ty? Já mám problém. Ježiš, ty jsi kokot. Tak. Teď vyjdu v boudu. Tak. Vyděurám. Hop. Teď co děláš? Počkej, uvidíš, debile? Tady máš. Ne, to je moje ruka. Dej mi ten šutr. Ty kokoté. No, počkej, já ti to budu podávat. Jo, dělej, podávej mi to. Počkej. Dobrý, no, tak, šup. Ty debile, halo? Aha, ty jsi tady. No, konečně. No, dělej, dej mi to, ty kokoté. Makej. Můžeš mi to, ty debile, dát? No, ty debile, ty jsi takový kokot. Vole, neměla pojď hrát, pičo. Wow, počkej, ale moment. Ty jsi debil, víš, že musíme tohle zapojit. Jo, aha, já jsem debil. No, dělej, pomož mi, vole. Zapoj to, ty buzerante. Je to, ty kokoté vymrdanej. Na, vole, tady si vem to tvoje, vole, poslední tlačítko. 3, 2, 1, tak ještě ne. Jsem si dělal do prdel, teď. Ty buzerante, ty vyhráváš. Haha, vyhrávám, haha. Jsi debil červený. To prdele. Ty jsi mě... Jedem. Wow. No pojď, vyhraju. To prdele. Já málem se vymrdal. Jedu. Do pič. Wow. Dobrý, jedu, ty debile. Haha, vyhrál jsem. Haha. Ještě ne, počkej, ještě. Já si prdel. Vyhrávám. Debile, kokoté, vymrdanej, hehe. To prdele, ty zase vyhráváš. Ty jsi v zatáčkách dobrý. Jedem. Zase opět znovu. Kde jsou ty skorvený autíčka? Ty debile, kde jsou ty auta? Jo, oni jsou tam. Ty debil. Ty jsi debil. Ty debile. Ty jsi kokot. No, ty debile, vole. Já jsem, pičo, věděl, že by to byl debilný nápad. Kokoté, pičo. A teď, vole, co budeme dělat, pičo, když nemáme, vole, pičo, budeme mít, vole, tady džouru. Vole, drž hubu, stavěj to a já se si postarám o ty autíčka. Drž hubu, no, to prdele, skurvený, vole, já se na to můžu vysrat. Vole, na to nemám. Končím, pičové, uklidím a, vole, končím, čau.